Když Němci 1. září 1939 napadli Polsko, vypukla druhá světová válka a německé paradesantní jednotky se do ní zapojily již od samého začátku. Padákoví myslivci. Co si pod tímto zvláštním názvem představit? Poprvé v dějinách tak byli do bojů masivně nasazeni výsadkáři. Pozoruhodný dokument Fallschirmjäger, německé výsadkové jednotky. V sobotu ve 20 hodin na CS History.